Mobily zdarma! Čorky staré! Hej! Kámo, já se tady dneska zabiju, ti říkám. Já se tady dneska zabiju. Čau lidi, já jsem Patrik a nyní sledujete dokument Poslední minuty před smrtí. Já jsem sportoval na poslední kámo před třeba 2 rokama. Jsem šel zabíjat do lesa. Ty krám. Kámo, já ti říkám, já nemám pojistku. Já musím zavolat ještě Majkovi, aby mi kámo pojistil. Aby mi udělal aspoň 3 úrazovky, protože... Majk dělá i úrazovky. Kámo, Majk! Mě dělá hlavně úrazovky, kámo, jsem ho zeptej. Já dělám úrazovky, ne, se mi do biznesu. Ty děláš úrazy. Já dělám úrazy. Jdeme na to. Hej, můžeme si půjčit kolo? Ne. Prosím. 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 Ne. Prosím. Ne. On mi nechtěl půjčit kolo. A hej, a víte takový to, když jsi nastavený, že ti to půjčí, že už si to rovnou bereš a on řekne. Znáš to? Prosím. Jo, je to Ferry. Ahoj, já jsem Patrik a vítám vás u nového pořadu. Tady krade malým dětem kola. Díl první. Jako já ne, já myslím, kam se tomu mám smát, nebo jestli jako tě mám rovnou jako zabít za to, co si prověřil. Poslouchej, tady mám špatný zprávy, dneska tě rozje... Ej, PJ, DJ. Kámo, já si taky koupím kolo! Ej! Co musel vydělat? Kámo! Ej, víš, co máš na proto zadku? Proto točím s tebou! Víš, co máš na zadku? Čum! Kámo, to je hvězdička štěstí. Tenhle ta hvězdička byla právě z videa, který jsme točili k PJovi na kanálu, jo? Abyste věděli, takže tady je upoutávka na kolo, jeho kolo, video. Pěška, kolo, pěška. Kámo, já jsem... Jo! Já jsem... Co se stalo? Končíme! Jsi se rozsekal? Potrkej to! Fakt? Co se stalo? Jako vážně? Ne, dělám se s tebe jenom prdel! It's a prank, víš? It's a prank! Tak lidi, máme tu další díl, učím youtubery parkour s PJem, oh yeah! Prosím, zaspívej nám nějaký to. Tak poslouchej, tady mám špatný zprávy, dneska tady parkour dám. Tak jo! Já znám jednu frázi, kdo starým si hází, ten dostane loket teď. Dal jsem tady ho. Tak stávej ty, srágoro, pojď. Pojď. Jsem rozbitej nějaký. Tak jo, tady, co dneska spolu tady budeme dělat? Budu tě učit parkour, pokud se vám tohle video bude líbit, dáme 50 000 lajků do 2 hodin. Dáme to do 2 hodin. Doba jde strašně rychle dopředu, strašně rychle. Můžete dát PJovi odběr, k němu na kanál jsme točili taky videjko, kde jsme fetovali helium. A tady zpíval. Ne, to nechcete. Tak jo, teleport. Mám nápad, začneme nějak z hurta. Zamítá se. Třeba jako musím pochválit tvůj outfit. Nevím, kdo tě ho vybíral. Já se tady ho ptám, tady mám si ty tepláky, protože jako v těch džínách se fakt bude blbě skákat. A on, ne kámo, to bude stylový, to bude super. A pak Denis přijde a zeptá se mě, kámo, proč máš, ty máš tepláky, proč máš džíny. A já, a ten tady, ha, ha, a já, cože? A pomaličku půjdeš takhle a zvedneš se na nohy, jo? A, ještě jedno. Já se chci, aby ses nezvedal pomocí rukou. Skoro, že jsi nespadl na tu stranu. Ale dobrý, teď hvězdu na tom, jo? Ne, to nedám. Kámo, uděláme z toho rapový klip. Čau, yeah. Ver, kámo, dneska tady starým rapujeme a děláme novej song, yeah. Kusku! Už nemůžu. Kopneš a čumíš mezi ruce na zem. Tak pojď. A jak, mám kopnout, nebo? Kopni neviditelnýho borce tady. Jo, OK. Oh! Ty jsi tady zaril normálně zoral pole. No. Fuchu, tak to nebude. V pohodě? Jo, jako v pohodě, kámo, ale já prostě vůbec jako nejsem pohybový ani technický typ a prostě jako nepochopím. To rozhodnu já. Takže ještě jednou. Jo. Udělám tohle. Aha. Kopnu dozadu. Jo. To. Máš hodně slavý ruce? Dva asi mám, no. Zkus tady 2 kliky. Takhle. Tak jako kliky dám. Tak nemáš tak slabý ruce, dobrý. Dobrý, pojď zrovna jedný noze. Aha, to máš slabý nožičky. Mám slabý nožičky, to je ono, kámo. A zkus druhou, třeba máš silnější tok. Ne, nemáš. Drž. Já pít. Už na to kašlu, tohle dělat nebudu prostě, nebudu dělat hvězdu. Nebudu, už nikdy. Hele, tak PJ odvezli do Bohnic, do Blázince, do psychiatrické, do jaký? Parkouristický léčebny. A teď jim utek. Pánové, tady je, pánové, odvezte si ho. Odvezte si ho. Třeba stojku.
Tohle to za náma celý natáčení chodí. Ahoj, máte lístky? Vybíráme lístky, vstupenky na show. Lístky, lístky, dávajte lístky. Lístky, vybíráme lístky. Lístky, lístky. Vstupenky dělej. Já mám kamaráda, co má bazar a normálně to se dá prodat. Jako. Mobily zdarma. Čorky staré. Lístky, všichni odevzdat lístky. Děkuju, ty se můžeš koukat. A zkus něco lehčího. Vybíráme lístky, něco bez ruk. Kámo. Ještě lístky, kdo chce? Hele, tak si to chce? Na to s těma dětma, já jdu domů a pak mi to pošli, jo. Jo, jo. Děti, budeme skákat parkour. Takže všichni můžete se koukat, všichni přinesli lístky na tuhle show. Ještě ty, ano, ale už jdeš pozdě, takže ty nemůžeš. Aha, ale půjčil ti kolo, tak ho nech. PJ učí tady ho turecky. No, takhle, takhle. Já to dám s těma džínama. A takhle, jdu. To nedám. Kámo, dostal jsem. Hele, to nedám. A nebo protáme si prostě s PJem. Ty krávo! A já začínám vyhrávat tento souboj. Tohle není žádný souboj, kámo. Je to... Děcka, prosím, běžte na lavičky. Zůstaňte na lavičkách. Ty tady. Tak, máme to lehký, prosím. Lehký? Tak jo, stoupneš si zády k té fontáně. To dám! A dobře, vyskočíš nahoru. Dobrý. Takže stojíš? Dobře. Dáme, kámo, pojďme běhat a skákat, tak chci běhat a skákat. Jdeme na to. Jsme u lavičky, to si spřa... Frej, hak nic. Hej, ještě před sekundou tu nebyli, já jsem se otočil na kameru a najednou tam jsou. I'm fly man. Levá. Pravá noha na to, prosím. Na to? Jo. A takhle. Jo, ale teď rychlosti. Hele, abys to dát, musíš mít jednu ruku tady. A takhle od sebe ty. Já radši kámo. No! Yes. No to jo, tak pohodě, ale jak mě se tam plete pravá, levá kámo, tak můj mozek neví prostě. To jsi neviděl. Viděl. Jako půlku dám. Půlku. Cože? Zůstaň stát. Kámo, víš, proč se to stalo? Čum na tu kytku. Přátelé. Tady to je vidět. 100% výtažek z mateří doušky fialové. Pojď skočit tady z květináče na lavičku, to je větší sranda. Prosím, doneste mi žíněnku tamhle. Děkuju, šéfu, ve Moravenci mají. Špičkama musíš mířit na tu hranu. I'm not a jumper, I'm a rapper. Pažema dopředu. No, dobrý. Přesně to, co jsem řekl, abys nedělal, si udělal. Jinak dobrý. Nejde mi préco, dám se radši doma, Michane, véco. U toho si pustím nějaký to... film. To dáš? Nedám. To nedám. Nedám. No, správně. Jo, dobře ty, dobře PJ. To jsem já tady, poznali jste mě? Máme tady takzvaný plot, ježkoplot. Takhle. Takže takhle. No. No a to jsou ty tvoje džíny, tohle ty vole. Ale vypadá hezky, ne? Napište do komentáře, že PJ vypadá konečně normálně. No. A půjdem tu hendr, to je takhle. Cože? Jsi dal keše? Žiješ? Já už bych to asi ukončil dneska. Tak jsme se na chviličku dostali od dětí, ale už nás pronásledujou. Už slyším ten hřev. Teď z tohohle šutru máš za úkol se dostat sem a nahoru. V pohodě. Dobře. To by ti šlo, vy. Jo. Mám nohy na to. Ale máš mokrý nohy. To bylo tak, viď? Tak.
To asi nebude. Yes! Ty vole, jo! Já už bych to kámo možná ukončil. Jo, je v tom nejlepším potřeba přestat. Jak říká Jirka Král, v tom nejlepším přestat. Děkuji, Mirko, za inspiraci. Já jsem tě vzal takhle na dětský hřiště, abychom se zkusili víc věcí, než jenom skočit tady. Já myslím, že už končíme. Já taky. Ne, jo, ustál jsem to. Co to mě chceš strkat? Já jsem tě podržet, kámo, ale jste tady. Klik. A takhle se chytneš. Ne? Jseš moc daleko. Tak to asi nedám. Asi možná bych to dneska ukončil, takže tohle byl PJ u Taryho. Podívejte se na video na mém kanále, kde bude Tary zpívat. To je první youtuber, který ho už trápit nechci. Jsi čistý? Jo. Už o 15. Ale jako lidi, prostě každý máme talent a něco jiného. Já prostě píšu bangry, který má miliony views a Tary třeba zase umí skočit přes 3 metry potoka, no. Se každý jsme se pro něco narodili, nemůžeme každý prostě umět všechno. To by prostě pak byli všude supermani a bylo by to úplně nuda. Ale je to pravda, je to tak, nečekejte od každého youtubera backflip. Já ti Tary strašně moc děkuju za pozvání, aha, když to byla pro mě taková jako hodně velká osobní challenge. Já říkám, já jsem prostě hrdý nesportovec, ale možná jsem si dneska uvědomil, že ten sport není úplně k zahození a že je možná jako dobrý se občas jít hejbat. Takže možná díky tobě, možná díky dnešnímu videu budu mít zase k tomu sportu nějaký pozitivní vztah, která nevím, jestli úplně pozitivní po dnešku. Nicméně, aspoň mě to donutí ze sebou něco dělat a když se třeba půl roku potom podívám na tohle video, tak třeba to můžu nějak pak poměřit. Tak a teď tady máme hodnocení. Tohle je fakt nejkratší díl, si myslím zatím. Fakt nejkratší díl, protože normálně točím tak dvakrát díl. Fakt jsem cítil, že je potřeba utnout. Děkuju. Fakt jsem to teď poprvé v životě cítil, děkuju, že už toho youtubera prostě trápit nechci, že on to fakt nepotřebuje a nechce už se hejbat. Prostě jsem to cítil. Takže hodnotím základy, tam se zvládnou kliky, dřepy. A tím to skončilo víceméně. Takže ze základu bych tě dělal sedmičku. Hezkou sedmičku. A sedmička je hezká. No, proto A7, moje Audina, chápeš, je hezká. Jasně. Pravda, pacák, je to tak. Přeskoky, tam si zvládnu speeda, geše přes ostrej ješkoplot, to jsem čuměl. Takže tam bych ti dal zase takovou sedmičku. Ať zůstanou těch sedmiček. Děkuju. A akrobacie, tam hned na začátku si mě překvapil kotoulem na té fontáně a dal si to bez zvednutí s rukou. To je respekt, protože většina youtuberů by to nezvládla. Hvězdu si nedal, takže tam ti zase body z akrobacie uberu. Takže Tary bych tě reálně, Tary bych ti dal 6. Takže dohromady máš 20 bodů a umisťuješ se takhle v té tabulce. Ty ji nevidíš, ale pokud máš dobrou představivost, tak víš, že máš 20 bodů a že seš někde uprostřed víceméně. Dobrý. To je ještě v pohodě. To jsem čekal horší. Kecám, seš hodně dole. My se s vámi budeme loučit, k PJovi jsme točili videjko, PJ už to říkal tamhle, takže to musím opakovat. A zase doporučuji fakt jako podívat, to je. Tam se Tary ukázal zase v jiném světle. Jo, jako vždycky. Ale povedlo se mu to. Jsem rád, že prostě takhle točím tuhle sérii, protože k těm youtuberům točím úplně videa, který bych normálně netočil. Fakt, jo, to je super věc. Jo, zkusíš všechno, to je super. Přesně. Pište do komentáře další youtubery, který byste chtěli v této sérii, my se s vámi loučíme, odebírejte naše kanály, dávejte nám follow na Instagramu, pozdravujte mámu a čau. Čauko. Oh!